for the light. Gigabot! Takže, určitě znáte naše první album, vidím tady spoustu známých tváří, děkujeme, že jste s námi už od roku 2011, jsme začali hrát. Existuje od roku 2010, trochu historie, že jsem dneska ten křest. První album jsme sice nekřtili, ale vezmeme to při jednom, i tak mu popřejeme všechno nejlepší. A skladba Melancholia se stala poměrně oblíbenou, takže dneska zazní. Zazpomínáme si na naše zhrzené lásky samozřejmě. Yeah.
Yeah.